ahoj. Ahoj. Oh, to bude marné. Ještě jednou, jo? A ti vlevo se budou snažit víc. Ahoj. Ahoj. A pořád nic, jako. Já nevím, co dělají. No nic, už tam vás nebudem pokoušet. Tak kromě toho, že tam mám chybu, tak, co jsem si všiml až teď, tak začínáme novou sérii kázání, což věřím, že většina z vás už se na to těší po roce starozákonních příběhů. Asi je potřeba trošku změny. Tak zkusíme něco z Nového zákona. Vybral jsem dopis 1. Korinským z jednoho takového důvodu, nebo ze dvou důvodů asi. Jeden z nich je, že je to takový velice praktický dopis, kde je spousta takových jako konkrétních věcí, které jsou pro nás, myslím, že budou zajímavé. Pokud máte rádi takové praktické věci, tak jich tam bude spousta. A ten druhý důvod je možná mnohem jako takový zajímavější, a to je, že my někdy v církvi jako idealizujeme tu první církev, jo? Nevím, jestli jste někdy to slyšeli, nebo to sami možná jakoby řekli, že naše církev nebo církev dneska po 2000 letech něco ztratila z toho původního a že bychom se měli vrátit do té první církve, že tam to bylo ono, že to bylo to prostě to pravé, že za těch 2000 let jsme nabrali různých špatných věcí do té církve a kež bychom se byli schopni vrátit na ten začátek, tak jak to tam jako kdysi bylo, tam to bylo super. Což já vás se pokusím za těch následujících několik měsíců přesvědčit, a to uvidíte sami, to nebude tak těžké, že to tak není. Že si není moc možná co idealizovat, že ta první církev v něčem byla ještě mnohem horší než ta naše dnešní, a že možná není úplně potřeba jít tímto tím směrem a přemýšlet takhle. Já jsem přesvědčený o tom, že to, co budeme číst v 1. Korinským a to, o čem budeme přemýšlet, tak je velice podobné tomu, v jaké kultuře, v jakém světě žijeme my, a taky tomu, jak vypadá naše církev. A věci, se kterými my zápasíme, které jsou pro nás těžké, kterým se my nějakým způsobem musíme postavit, že to není vůbec jiné, než to bylo před těma 2000 lety tam. Že to je v něčem úplně stejné. Myslím si, že kultura naše, ve které žijeme, je v něčem velice podobná té, ve které žili oni. My jsme na Silvestra dělali takovou věc, že jsme pozvali nějaké přátele k nám, bylo nás asi 20, bylo super, ugrilovali jsme hamburgery, posadili jsme, popovídali jsme. A pak jsme si říkali, tak půjdeme, vyrazíme na ohňostroj do města se podívat. Což vůbec nechápu, proč tam ještě jsme šli, protože náš soused dělá ohňostroj vždycky a dělá mnohem lepší než ten, který je ve městě. Ale říkali jsme si, že se tam půjdeme podívat. Takže jsme se sebrali a šli jsme se podívat do města. A já jsem tam nikdy nebyl, to musím přiznat, že jsem nikdy na Vsetíně na Silvestra nebyl, prostě se podívat do města. Takže to pro mě byl takový jako nový zážitek celkem. Jo, teďka my jsme tam tak přicházeli asi o 11:45 a jsme zaparkovali v Gimplu a šli jsme prostě na to před ten kulturák a teď se valili ty davy těch lidí. Já nevím, že jsme tam nikdy byli, ale to fakt jako se prostě valili davy lidí. A já jsem si říkal, kam se tam se ani nemůžou vejít snad jako jo, v životě. A já nevím, kolik tam mohlo být lidí, ale bylo jich tam docela hodně. A bylo pro mě, já jsem takový člověk, já rád věci pozoruju, tak pozorovat to, co se tam dělo, jako jo. Tak jsem si to nějak zhodnotil, proč se lidé potkávají na Silvestra, je oslavit to, že jsou všichni opilí. Myslím, že to bylo takové nějaké, jako, to se asi oslavovalo. Kromě toho, že tam pár lidí dalo pohuby navzájem, někde se porvali, tak to prostě byla taková jako základní atmosféra toho celého. A já jsem si říkal, je to v něčem strašně podobné, že to je něco, co lidé dneska oslavují. Prostě nový rok, tak se všichni jdeme opít, že jo, to je prostě paráda. A to je kultura, společnost, ve které žijeme. A stejně jakoby takováhle podobná společnost byla tehdy. Korint bylo město, které bylo velice bohaté, bylo to takový přístav, to někdy se k tomu dostaneme, jak to tam vypadalo, proč to bylo takové zajímavé. Měli tam obrovské zdroje finanční, bylo to bohaté město. Taky to byli lidé, kteří byli chytří, kteří si zakládali na tom, že věcem rozumí, že jsou chytřejší a že prostě spoustu věcí ví, že to jsou intelektuálové. A taky to bylo město, které bylo velice známé svým volným postojem k sexu. To bylo prostě něco jako naprosto věhlasného o Korintu. Dokonce když tam byla taková přezdívka pro prostitutku, bylo korinská holka. Jako, jo? To se takhle se říkalo prostitutkám, tak si to asi dovedete představit, jak to tam asi vypadalo. A to bylo to město. Zajímavé je, že my jako křesťané dneska si strašně často stěžujeme na to, jak hrozná je kultura, ve které musíme žít. Já nečtu takové ty křesťanské časopisy, články nebo blogy na internetu, protože mě to nebaví, protože jednou minimálně za týden se tam někdo stěžuje na to, v jak hrozné kultuře žijeme, jak je to všechno kolem nás hrozné a zkažené a tragické. A mě to nebaví, ale není. Tehdy to bylo mnohem horší.
A já jsem přesvědčený o tom, jestli naše společnost nezmění svůj vztah k Pánu Bohu a svůj přístup k němu, tak to bude v naší společnosti ještě mnohem horší. To je směr, kterým jdeme. Tak to prostě je. Jako my jsme žili 1500 let v nějaké křesťanské společnosti, která nastavila nějaká pravidla, které pořád ještě dobíhají. Ale to se změní časem. A bude to zase mnohem ještě horší, než to je dneska. A já myslím, že proti tomu nemusíme protestovat, nemusíme na to nadávat. Náš úkol je, tak jak jsme o tom mluvili nedávno, že máme žít mezi těmi lidmi v naší společnosti a máme tady žít pro ně. Máme tady být pro ně a to je náš úkol jako křesťanů. Takže to bylo to město. A potom byla ta církev. Protože ten dopis korinským je jeden asi ze čtyř dopisů, který apoštol Pavel do Korintu poslal. Dneska my máme jenom dva, které se nám zachovaly, a pak jsou ještě další dva, které nemáme. Takže se zdá, že tady ten první korinským je vlastně druhý korinským a ten druhý korinským je vlastně čtvrtý korinským, ale to je tak jenom, jako abyste věděli, že nám tam něco chybí. Že to je takové, já nevím, jestli se vám to někdy stalo, že si dva lidi posílají e-mail a někde uprostřed pátého, co si vymění, tak vám to přepošlou jako a vy dostanete nějaký e-mail, kde ti dva lidé spolu něco řeší a vlastně vůbec nevíte moc, jako, o co tam jde, je to takové jako trošku zmatené. Tak to je v něčem tady tenhle ten dopis. A celý ten dopis, já když jsem přemýšlel o tom, jak udělat tu grafiku k tomu, tak jsem měl několik takových nápadů. Jeden je tady Sin City, nevím, jestli jste viděli někdo ten film, nebo víte, to je Město hříchu, mně to přijde, to je takové jako dobré, se to hodí k tomu. Ale měl jsem takový nápad, protože celý ten dopis vyznívá takovýmhle způsobem, jako jo, nějakým, že prostě ten apoštol Pavel je takový tatínek a ti korinským jsou takové zlobivé děti a on jim prostě potřebuje naplácat občas, takže to se děje tady v tomhletom dopisu. A ta církev v něčem je podobná té naší, ona byla mladá církev. Zdá se, že tady ten dopis, když Pavel posílá, tak je to 5 let po tom, co to tam celé začalo. Což 5-8, to je tak jako plus minus podobné. Ti lidé, já vám řeknu jenom, jak to tam vypadalo, byla to mladá církev, co všechno se tam dělo. Tak takový jenom stručný výčet. Bylo to místo, kde každý v té církvi měl svého favorita. Každý měl rád svého řečníka. Takže třeba si to představte. Jeden člověk by říkal, já mám rád Dana. Dan je prostě nejlepší. Pak by někdo říkal, já mám třeba rád tady koho, já nevím, Pavla Zajce, já mám rád Boba, já mám rád Bedřicha. A prostě každý máme svého favorita. A ti ostatní jsou troubové, ti tomu nerozumí. Oni vůbec neví, o čem jakoby mluví, jo? Pak tam byl člověk, který začal chodit se svojí nevlastní mámou. Já doufám, že byla nevlastní, teda, protože to už tam není, ale to si tak já nějak říkám. Lidé v církvi se navzájem mezi sebou soudili, muži chodili za prostitutkama a zároveň zanedbávali svoje manželky, byli sobečtí, mysleli jenom na sebe, u večeře páně se opili, což nevím, jako si to představte dneska, budeme slavit večeři páně, tady někdo přijde a tak si dá ten kalíšek s tím vína a říká, tak ještě do druhé nohy, jako jo. To je prostě něco špatně, jako když se tohle děje v církvi. Když se ta církev potkala, tak tam byl totální chaos, každý si dělal, co chtěl, každý prostě se potřeboval projevit. Mysleli si, že jsou lepší než ostatní, protože mají nějaké duchovní dary speciální. Někteří nevěřili v to, že Ježíš stal z mrtvých. Mysleli si, že jsou super duchovní, ale ta jejich super duchovnost se rozhodně netýkala jejich peněz, protože duchovní lidé nepotřebují dávat. Takže to bylo jakoby, to byla další věc. A to jsou jenom některé z těch věcí, které se tam děly a o kterých budeme mluvit, které jsou před náma. A tak když někteří lidé říkají, kež bychom se vrátili do té první církve, tak já říkám, možná ne, jako jo. Já jsem rád, že nikdo z vás nechodí se svojí vlastní mamkou, jako to je prostě dobré, jako no, to jsme pořád na tom líp. Ale v něčem ty témata jsou podobné. A věřím, že některé z těchto věcí, nebo spousta z těchto věcí je pro nás a možná jsme je zažili. Možná ne do takového extrému třeba, ale zažili. A já nechci být pesimista, nejsem pesimista většinou, ale myslím si, že věci jdou skvěle na majáku, ale že my možná nejsme zvyklí na to, že takhle církev skutečně vypadá. Že mnozí z vás, jste křesťané třetí, čtvrtou, pátou generaci, nebo já nevím kolikátou, a jste zvyklí na to, že církev vypadá tak, že nikdo nemá problémy, nebo se aspoň o nich nemluví, že jo? A když už nějaké jsou, tak se to musí tak nějak jako ututlat a schovat. Takže ta církev vypadá relativně dokonale. Aspoň z toho vnějšího pohledu. Ale co když ta církev, tak jak vypadala ta první, a jak možná pokud v ní jsou noví lidé, má vypadat, tak vypadá takhle. A my na to jenom nejsme zvyklí, že jsou problémy, které se musí řešit. Že jsou nepříjemné věci, o kterých se musí mluvit. A to je, v tom si myslím, že jsme velice podobní tomu, o čem se tady píše. A proto to pro nás bude zajímavé. Takže já bych začal dneska
Od začátku, tak to děláme, že vždycky vezmeme nějakou knihu a projdeme ji. Takže dneska začneme a začal bych tím, jak to začíná. Pavel, povolaný apoštol Krista Ježíše skrze vůli Boží a bratr Sostené z církve Boží, která je v Korintu. Tak to je takový úvod. A to, čím celý ten dopis začíná, a to, co je nejdůležitější, a těch prvních 9 veršů je celých o tom, je právě o té jedné věci, která je nejdůležitější, ke které on se potom vrací, kterou on považuje za tu hlavní, kterou není možné, bez které není možné vůbec jakoby jít dál. A to je taková hlavní myšlenka, která dneska je, že všechno je zadarmo. Všechno, co máme, všechno, co ve svém životě od Pána Boha máme, tak jsme dostali zadarmo. A tím to začíná. A to je ta myšlenka milosti, o které se v Bibli píše, že to, co máme, to, kdo jsme, tak jsme, protože jsme to dostali zadarmo. Ne, protože jsme si to zasloužili, ne, protože jsme proto něco udělali, ale protože Pán Bůh se rozhodl, že nám to dá. A on začíná tím, že o sobě říká, že je apoštol. To je první věc, kterou těm lidem říká. A to je bohuž. Je zajímavé, že stejně jako oni, i my dneska žijeme v kultuře, kde to, jak ta kultura vypadá, tak často ovlivňují známé osobnosti. Nevím, jestli jste si toho jako všimli, ale je to tak, že když dneska volíme politiky, tak je většina lidí je volí ne na základě jejich charakteru nebo důvěryhodnosti jejich slibů, které jim dali, které oni dávají v té předvolební kampani, a na základě nějakých reklam, billboardů a té předvolební kampani a toho, jak se to udělá. To je prostě tak, na základě toho se spousta lidí rozhoduje. Nebo jsou to známé osobnosti, celebrity, které jakoby určují spoustu věcí v naší společnosti. Často to nejsou lidé, kteří jsou nejchytřejší, kteří jsou nejschopnější, nejvzdělanější, mají největší přehled, ale jsou nejvíc vidět, jsou nejhlasitější, umí možná pracovat s médií a proto je spousta lidí poslouchá. A tak to je, že dneska spousta lidí, když třeba si dá novoroční předsevzetí, že by chtěl zhubnout. Tak kdo si dá novoroční předsevzetí, že by chtěl zhubnout? Jenom 2 upřímní, dobře, výborně. Tak dneska lidi nenapadne, že by se sebrali sliby za nějakým specialistou výživovým, což preexistuje, a tam se poradil o tom, co by teda ten člověk měl dělat. Ne, on si najde internet, tam si najde nějakou svoji známou osobnost a zjistí, jakou dietu tady ten člověk drží. Tudíž si najde, že milá nějaká XYZ celebrita drží mrkvovou dietu. To znamená, že je nic jiného než mrkev a že to skutečně zabírá, protože vedle je fotka v plavkách, která je sice upravená Photoshopem, ale to nevadí. A že to skutečně zabírá, takže člověk si řekne, super, abych vypadal takto, tak budu jíst jenom mrkev. Nebo vztahy, to je taky, že jo, věc, o které celebrity strašně rádi mluví, jako o tom, jak ty vztahy dělat a udržovat. A nevím, jestli někdo už po 6. manželství pochopil, jak skutečně by se to mělo dělat, nebo nemělo, ale možná, že po tom 6. nebo 7. už nějaká moudrost tam je. Ale nevím, jestli to jsou ti praví lidé, kterých bych se na tohle ptal. Ale přesto mají obrovský vliv na naši společnost. A to je něco podobného, a přesně takhle to fungovalo tehdy v Korintu. Kdy Korint byl místo, kde se sjížděli a navštěvovali různí pocestní učitelé a filozofové. A oni si tím na sebe vydělávali. To byli profesionální řečníci, kteří mluvili za peníze. A jejich úkol bylo, aby přesvědčili ostatní. Ale ne tím, že mají pravdu, nebo že to, co říkají, jakoby je má nějakou hodnotu, ale tím, že jsou hlasitější, že umí lépe argumentovat, že umí přesvědčit lidi, že umí pracovat s tím davem, s těma médiema. To byl jejich úkol, to byla jejich práce. A v něčem je to strašně podobné tomu, jak to vypadá dneska. A s tím souvisí to, že přesně tato myšlenka se nějakým způsobem prolamovala potom do té církve. Kdy i ta církev se takhle dívala na ty lidi, kdy každý měl toho svého favorita a ti ostatní to jsou prostě troubové, kteří neví, o čem mluví, že jo? Si to představte, že skutečně by se to stalo na majáku, jako že bych měl já svůj fanklub a já tady Pavel svůj fanklub, jo, já teda mám na Facebooku, ale Bob by měl svůj fanklub, já teď bychom měli svůj fanklub každý a teďka, když by měl já kázání, tak někteří by nepřišli, jako jo, protože my chodíme jenom na Daná třeba, nebo já nevím, jako. A teď by se začaly kolem nás tvořit ty skupiny a teď by ty skupiny začaly spolu bojovat, protože my tomu rozumíme líp, my tomu rozumíme líp a vy tomu nerozumíte a teď bychom se takhle začali hádat. Jak by to asi dopadlo? Že to není o tom společném směru, že my všichni někam jdeme, ale my jsme každý tady svoje skupina, máme svého oblíbeného řečníka a my si budeme prosazovat svoje. Ale apoštol Pavel říká takovou zajímavou věc. On říká, já jsem apoštol
který se stal apoštolem skrze Boží vůli. To není nějaké moje rozhodnutí, to není to, že já bych seděl někde a přemýšlel o tom, co bych asi tak v životě chtěl dělat, tak jsem se rozhodl, že budu apoštol, to je taková dobrá práce. To jste chudí, neustále vám někdo nadává a musíte pořád někde chodit. Ne, to bylo úplně jinak. Jestli znáte Pavlův příběh, tak víte, že Pán Bůh to s Pavlem udělal úplně jinak. Že to bylo tak, že Pavel byl člověk, který pronásledoval křesťany, potom na nějaké cestě, když šel, tak se mu ukázal Ježíš, trochu zpracoval, na 3 dny ho oslepil a řekl mu, budeš misionář. A já nevím, jak to je s tou svobodnou vůli nebo není, ale tady je to celkem jasné. Jako. Asi měl možnost se rozhodnout, ale já bych se rozhodl asi stejně jako on. Jako. Víš, kdo jsem, trošku jsem tě zbouchal a na 3 dny si slepý. Budeš misionář nebo ne, tak můžete si vybrat. Že to bylo celkem jednoduché. Takže Pavel se stal misionářem a zároveň s tím, jako Pán Bůh zachránil, tak mu dal tenhle ten úkol, aby šel a byl tím apoštolem. To není něco, co on si vymyslel, to není něco, co on by jako si říkal, tak co bych tak v životě mohl dělat, ale něco, co, k čemu ho Pán Bůh povolal. A v tom je taky jeho autorita, že on říká, vy máte spoustu svých favoritů, ale mě povolal Pán Bůh k tomu, abych dělal tuhle tu práci. Není to nějaký jeho výmysl, není to něco, co on by prostě, co by si vymyslel, ale je to něco, k čemu ho povolal Pán Bůh. Možná znáte takové lidi, kteří si to vymysleli, že byste je měli poslouchat, protože je povolal Pán Bůh. Někdy se tím lidé ohánějí. Říká, mě povolal Bůh, takže mě musíte všichni poslouchat. Já slyším hlasy v hlavě. Ale Pavel není takový člověk, protože on zároveň s tím povoláním, které dostal, tak má nějaké potvrzení té jeho autority. A to potvrzení, jak o tom budeme číst později, je ta samotná církev, která tam vznikla. Říkal, důvod, proč mě posloucháte, je dvojí. Jeden je, protože mě povolal Pán Bůh. A druhý, protože je to vidět, že mě povolal Pán Bůh. Protože vy, tady jsem přišel do Korintu před 5 lety, nebo před 7, nebyla tu žádná církev a dneska tu církev je, a kterou Pán Bůh vybudoval, ale skrze mě. A za mnou je vidět nějaká práce, která potvrzuje to povolání. Někdy si před nějakou dobou poprosili, jestli bych do našeho církevního časopisu Brána odpověděl na takovou nějakou otázku. Co si myslím o tom, o respektu vůči nějakým věcem, nebo o posvátnosti nějakých věcí v církvi, které by měly být posvátné. Byly tam věci, nevím, jak to dohromady, třeba Bible, nebo církevní budovy, nebo kazatelský úřad, to byla ta poslední. A já jsem se trochu rozepsal, tak jsem tam napsal, že si myslím, že kazatelé a vůbec pracovníci v církvi, vedoucí v církvi obecně, by měli mít respekt tehdy, pokud si ho zaslouží. To znamená, že dělají dobře svoji práci, že pracují tvrdě, že je za nima, jsou vidět jakési výsledky, které se strašně těžko hodnotí, ale nějaké tam jsou. A že potom si zaslouží jako respekt. Což pak se stalo, že v dalším čísle toho časopisu vyšla nějaká odpověď. Nějaký člověk, který četl ten časopis, měl potřebu napsat reakci na můj článek, tak, nebo na to, co jsem tam napsal, tak napsal, že na zásadně nesouhlasí s tím, protože si myslí, že kazatelé by měli mít respekt už jenom proto, že jsou kazatelé. A to je, já si myslím, že to tak není. Že vedoucí v církvi, já nemluvím jenom o kazatelích, ale o vedoucích, o starších, o vedoucích skupin, o vedoucích pracovnicích s dětma, o každém, kdo něco v církvi dělá, tak si zaslouží respekt, pokud má to povolání od Pána Boha a pokud to, co dělá dobře a poctivě a tvrdě, tehdy si zaslouží respekt. Jako nikdo z nás nerespektuje lidi, kteří něco dělají, ale neuspěli, že jo? Kdybyste měli někoho, kdo už 3x začal podnikat a 3x zkrachoval, tak byste řekli, to je super, on má můj respekt, jako, jo, že prostě to je skvělý podnikatel. Už položil 3 firmy a prostě jako ještě to nevzdal. To nikdo z nás by toho člověka nerespektoval za tady tohle. Respekt je něco, co si lidé musí zasloužit. A Pavel byl přesně takový člověk. Člověk, který měl povolání od Pána Boha, ale zároveň měl respekt proto, že za ním bylo vidět, že ho Pán Bůh povolal. Že to nebylo něco, co si vymyslel, co se mu zdálo, ale něco, co se skutečně potvrdilo. A říká, pak pokračuje, říká, že ta církev, která je, není jeho, ale je to Boží církev. A to si myslím, že je taky strašně důležité, jde to tady celé s touhletou myšlenkou, o které on mluví. Říká, vy si přivlastňujete tu církev, nebo ji přivlastňujete těm jednotlivým lidem, ale tak to není. Církev a maják není moje církev, nebo Danova církev, nebo Pavlova, nebo Bobova, nebo já jim, to je jedno. To není naše církev, to je církev Boží. A my jsme vedoucí, kteří nesou zodpovědnost před Bohem za to, co se tady děje, ale to je všechno. To není naše církev.
Čili jak to může vypadat dneska, tady tenhle ten postoj, kdy místo, aby jsme respektovali Pána Boha a jeho povolání, tak respektujeme lidi. Třeba to, že když má přijet nějaký host, nebo tak, jak jsem říkal, někdo z nás má kázání, tak někdo řekne, tak já tam nejdu, protože káže dneska jako Bob, nebo Bedřich, nebo někdo. Já zůstanu radši doma, nebo si pustím něco na internetu, čeká, že tady ten člověk. To je přesně ten postoj. Jako, to je úplně špatná otázka, že jo? Ta správná otázka je, to člověk, který otevírá Bibli, který vykládá to, co se tam píše? Jestli ano, tak nemám důvod ho neposlouchat. Nebo máme stejnou tady tu kulturu těch celebrit, je úplně stejná v církvi. Že někde přijede nějaký řečník a nebo má přijet nějaký host a všichni říkají, to musíš jet, jako to prostě, to je bomba, to ti změní život, jako jo, to, že bez toho, jako, to jestli tam nejdeš, tak si úplně blbý, jako, to je fantastické, jako jo. Co to je? To je kultura církevních celebrit. Nebo to, že dneska spousta lidí a přístup k tomu, jak se díváme na lidi, kteří vykládají Boží slovo, je, že je hodnotíme. Místo, aby jsme dělali to, co říkají, tak je hodnotíme. Takže je spousta lidí dneska, kteří sledují, čtou, poslouchají a hodnotí. A dneska je toho milion, že jo, na internetu všude, můžete neustále sledovat, poslouchat. A říkají, tohle řekl dobře, tohle řekl jako špatně, tohle by mohl říct jinak, tohle se mi nelíbilo, to prostě říkal tohle. A neustále hodnotí to, co se tam dělo. A pak říkají, to je zajímavá myšlenka, že jo, to není tak zajímavá myšlenka, to banuda. A často je to tak, že to jsou sice zajímavé myšlenky, nové pohledy, ale nic z toho se neprojevuje do života. Nic z toho nemění můj život. A je to tak dneska, že většinou jsou křesťané mnohem chytřejší, než to, nakolik Pána Boha poslouchají. Že jsme mnohem chytřejší, než to, jak Pána Boha posloucháme. Protože jenom si to... Zkuste se nad tím zamyslet. Možná tři jednoduché věci pro každého křesťana. Jak jsme na tom, jo? Říká, miluj Hospodina Boha svého. Tak první věc, základní. Modlíš se, čteš Bibli, hledáš Boha, uctíváš Boha tím, jak mluvíš, tím, jak žiješ svůj život, tím, jak trávíš svůj čas, jak utrácíš svoje peníze. Uctíváš Pána Boha. Druhá věc, miluj lidi kolem sebe. Máš přátele, na kterých ti záleží, kterým pomáháš, o které se staráš. Záleží ti na lidech kolem sebe. Třetí, řekni to dalším, mluvíš s lidmi o Ježíši, máš přátelé, za které se modlíš, na kterých ti záleží, kteří nejsou křesťané a toužíš potom, aby byli křesťané. Jsou tři věci, které nevím, jestli máme v životě. Nevím, jestli lidé, kteří jsou 40 let, 50 let křesťané, mají ve svém životě. Ale neustále hodnotíme to, co kdo říká. Pojďme dělat tyhle ty tři věci a až je budeme dělat, tak pojďme hodnotit to, co kdo říká. Čili to je první věc, že všechno je zadarmo. To povolání, to, že jsme mohli poznat Pána Boha, nebo někteří z nás mohli poznat Pána Boha, je zadarmo, to jsme dostali. To není to, že já jsem lepší a já jsem na to ve svém životě přišel a ti ostatní jsou blbší, oni na to nepřišli. Pán Bůh si mě vybral a řekl, ty budeš křesťan. A on stejně zároveň s tím mě povolal k jakési práci, kterou mi dal. Taky zadarmo mě povolal. Říkal, budeš pracovat, hotovo. Být křesťan znamená být povolaný k Pánu Bohu, ale zároveň k určitému úkolu, který jsme dostali. Takže to je ten začátek. Pak to pokračuje. Píše, posvěceným v Kristu Ježíši, povolaným svatým, spolu se všemi, kteří na každém místě vzývají jméno našeho Pána Ježíše Krista. Pána jejich i našeho. Milost vám a pokoj od Boha našeho Otce a Pána Ježíše Krista. Začíná to takovým jako zajímavým, nebo dvakrát se tam objevuje jako zajímavé jako spojení nebo slovo, a to je, že apoštol Pavel říká těm lidem, že jsou svatí. A my když dneska se řekne, že někdo je svatý, tak většinou je to tak, že to je člověk, který si to jako zasloužil, že jo, ve svém životě. Tak to se dneska vnímá. Prostě vy jste žili nějaký život, který nějak vypadal a zasloužili, a potom, až jste zemřeli, tak možná někdy několik set let potom vás prohlásí za svatého, protože jste to zasloužili svým životem. A používáme to v tomhle smyslu i my, jako i tady, řekneme, někdo je svatý, třeba Radka Navrátilová, ale to není, tak můžeme to říct, je svatá, že jo? Všichni víme, jako jo, tak to prostě je, tak to používáme i mezi sebou. A kdo, můžeme uděláme zase takovou jako zkoušku, kdo z vás si připadá jako svatý? Výhodně, teologicky správně, jenom dva.
Protože to je přesně ono, protože my tomu rozumíme úplně špatně. On píše do Korintu těm lidem. Těm, kteří chodí se svýma mamkama a neustále se soudí a chodí za prostitutkama. On říká, vy jste svatí. Protože svatost je zadarmo. To je stejná věc, kterou tak jako nás Pán Bůh povolal k sobě, tak jako nám dal nějaký úkol, tak řekl, vy jste svatí. Vy jste jiní lidé, vy jste oddělení. Takhle se na vás já dívám, jako na svaté. Bez ohledu na to, jak vypadá váš život. Já se na vás dívám, jako na svaté. A to potom, jak to funguje, trošku, když jsem o tom přemýšlel, tak připomíná to, jak já jsem se stal kazatelem. To je takový příběh, když se na to lidi často ptají, proč furt nevěří tomu, že jsem kazatel, tak se mě na to ptají. Jak jsem se stal kazatelem? A to se stalo tak, že já jsem se přihlásil na nějakou studium nějaké teologie v Praze a když jsem tam šel, tak jsem vůbec nevěděl, že chci být kazatel. Vůbec jsem o tom ani jsem o tom nepřemýšlel, že by to se někdy mohlo stát. A první den, když jsem na tu školu přišel, tak jsme měli takové společné setkání, kde byli všichni studenti a ten náš ředitel, který šéfoval tu školu, tak měl takový proslov k nám, jakoby, jo, k těm studentům v té škole. A v tom proslovu, já vůbec nevím, co říkal, to dneska jako, to už je 13 let nebo kolik, nic si nepamatuju, ale v tom proslovu, z toho proslovu byla jedna věc, byla naprosto jasná. On s náma mluvil takovým způsobem a oslovoval nás tak a mluvil o nás tak, že říkal, vy už jste ti kazatelé a služebníci v církvi, vy už jimi jste. A my jsme tam seděli taková parta těch, nás bylo, nevím, takových těch 20-letých lidí, tak jsme se na sebe dívali, jako jestli se zbláznil nebo co se mu stalo. Ale on takhle o nás mluvil, on říkal, vy už jste těmi kazateli. A pravda je taková, že mnoho z nás se jimi skutečně stalo. A já se možná pořád znovu a znovu stávám kazatelem, že jo? Protože to není něco, co se naučíte, už to umíte. To... A stejné je to s tou svatostí. Že Pán Bůh říká, vy jste svatí. Tak se podle toho chovejte. Problém je, když se to někde v životě neděje. A tam vznikají ty naše otázky. Jak je to možné? Protože já myslím, že tyhle ty věci se dají skutečně hodnotit jenom zpětně. Když se podíváte 10 let zpátky, 5 let zpátky, půl roku, jak dlouho jste křesťané, to je jedno. Nějaký čas zpátky. Vidíte, že se něco změnilo? Že se skutečně stáváte těmi svatými ve svém životě? Že to, že Pán Bůh o vás mluví jako o svatých, se projevuje ve vašem životě? Že jste jiní lidé? Změnili jste věci? Říkáte, občas jsem se opil, kdysi teď už ne, jako vůbec už dlouho nesledoval jsem porno dneska, už ho nesledu. Choval jsem se hrozně ke své ženě. Proto jsme měli tragické manželství. Dneska je to úplně jinak. Nebo změnil se můj charakter. Jsem trpělivější, jsem méně agresivní, jsem schopný se více ovládat. Všímají si toho lidé kolem té změny. Nebo je to naopak? Že jsem kdysi se stal křesťanem, ale vlastně se nic nezměnilo, nebo věci jdou ještě k horšímu. Možná mi to ani nevadí, že jdou věci k horšímu. Možná jediná chvíle, kdy mi to vadí, je když si toho někdo všimne, protože co si ho někdo pomyslí, že jo? Ale jinak mi to nevadí. Tak myslím, že tehdy je to problém. Když se podíváte 10 let zpátky a věci nejdou k lepšímu, ale k horšímu, tak je to problém. Protože jestli se to, že Pán Bůh o mně řekl, že jsem svatý, nějak neprojevuje v mém životě, tak to možná znamená, že nejsem svatý. Že Pána Boha skutečně neznám. Že jsem si něco prožil někde. Že jsem měl nějaký emocionální zážitek. Že mě to zaujalo. Ale z můj život já jsem skutečně Pána Boha nepoznal. A nejhorší věc je potom utvrzovat lidi, že to tak není. Že oni jsou křesťané, že se jim jenom nedaří. To není pravda. Jestli nevidíte dlouhodobě ve svém životě vývoj, tak je skutečně potřeba si položit otázku, jestli něco není špatně. Čili všechno je zadarmo. I ta svatost, kterou jsme od Pána Boha dostali. To, že on řekl, vy jste jiní lidé, já už se na vás dívám jako na ty dokonalé. Tak jako na svého syna. To je taky zadarmo. Stále za vás děkuji svému Bohu za boží milost, která vám byla dána v Kristu Ježíši.
Neboť v něm jste byli ve všem obohaceni, v každém slovu i v každém poznání, tak jak bylo mezi vámi utvrzeno svědectví Kristovo. Takže nemáte nedostatek v žádném daru milosti a dychtivě očekáváte zjevení našeho Pána Ježíše Krista. On vás také bude utvrzovat až do konce, abyste byli bez úhony v den našeho Pána Ježíše Krista. Věrný je Bůh, skrze něhož jste byli povoláni do společenství jeho syna Ježíše Krista, našeho Pána. My jsme měli setkání naší skupiny kdysi, takové zajímavé, a byli jsme u Katky s Vítěho, oni mají Lukáška, jako syna tříletého, nebo nevím kolik, asi tak nějak. A Lukášek občas se potřebuje převádět, tak jako každé dítě, a tak dělal jako takový neobvyklý binec. A byl tam sám Radek Potočný, možná ho znáte někteří. A když Lukášek běhal, tak Radko je asi úplně nervy trochu. A takovým hezkým způsobem za Lukáška říká, Lukášku, pojď naplácáme. Tak za Lukáška, a Lukášek vůbec nevěděl, co se děje. Jako. Lukášek vůbec nevěděl, tak ho vzal, dal si ho na klín a tak jako, aby se řekl, tak mu jako naplácal. A Lukášek jako seděl a byl úplně zmatený a když mu naplácal, tak Lukášek jako seděl a Radek říká, tak ještě poděkuj. A Lukášek se podíval a říká, děkuju. A přesně to se děje v tomhletom, jako v tomhletom tady, v tomhletom textu. Pavel, a to mě jako přivádí k údivu, říká takovou zajímavou věc, on děkuje Pánu Bohu tady na začátku za ty lidi a za to, co oni dělají špatně. Přestože ty věci, které dělají špatně, tak on přesto děkuje Pánu Bohu za tyhle ty lidi. On říká, vy žijete v kultuře, která má svoje řečníky a jste bohatí a myslíte si, že jste úspěšní a máte duchovní dary a všechno a myslíte si, že jste lepší než všichni ostatní. A já přesto za vás děkuju. A pro mě je otázka, jak je to možné? Žít takovýhle život, kdy jsme schopni být Pánu Bohu vděční i za takovéhle věci. Za věci, které jsou nepříjemné, které jsou těžké pro nás. Za ten výprask. A právě proto je strašně důležité, že to, co je tady na začátku, že Pavel se vrací k tomu, co je nejdůležitější. A to je Ježíš, od kterého jsme všechno dostali zadarmo. A že jenom díky němu můžeme existovat, díky němu můžeme žít. Problém v Korintu byl tím, ten a je, že Ježíš nebyl ten, kdo je spojoval ty lidi. To nebylo to, pro co oni žili, pro koho oni žili, koho měli na prvním místě. Každý z nich měl něco jiného. Někdo měl své řečníky, někdo měl tu svobodu, že jsem křesťan, tak si můžu dělat, co chci. Ne, přece pro někoho to byly duchovní dary, které měl a to, jak je zneužíval. Různé věci. Každý z nich měl tu svoji věc. A to způsobilo všechny ty problémy, které tam byly. Každý se díval na něco, každý si žil pro něco, ale Ježíš nebyl tím, kdo je spojoval ty lidi. A stejně by to dopadlo i tady na majáku. Jako, to dopadne všude stejně. Když bychom se zaměřili na ty svoje věci, které jsou pro nás důležité, které jsou pro mě důležité, a každý z nás by to udělal, a nechtěli bychom jít tou společnou cestou, tak to tady vybuchne. To vybuchne všude. To nemůže dopadnout jinak. A proto Pavel hned na začátku se vrací k tomu, co je nejdůležitější. To je Ježíš. Říká, Ježíš vás zavolal k sobě a udělal z vás křesťany. Ježíš vám dal konkrétní úkol a schopnost ten úkol dělat. Ježíš o vás řekl, že jste svatí. Bez něho nejste nic, bez něho nemáte nic. Jste všichni na stejné rovině, stranu, všichni úplně stejně, tak běžte jedním směrem, následujte jeho, dělejte to, co on říká. Protože všechno, co máme, tak jsme dostali zadarmo. Tři takové věci, o kterých můžeme přemýšlet. První věc je, k čemu nás Pán Bůh volá. Já myslím, že první věc je, že nás volá k sobě. Takže to je moje otázka pro vás dneska. Jste skutečně křesťané? Znáte Pána Boha? Jestli ne, tak na co čekáte? A druhá věc, k čemu nás povolá? Jaký je náš úkol? Jaký je můj úkol? Protože povolání k Bohu nejde bez toho, aniž byste dostali konkrétní povolání k nějakému úkolu. To jde vždycky spolu. Jaký je ten úkol pro vás? Jak ho děláte? Jak se vám to daří? Nezakopali jste to někde? Nevykašlali jste se na to někde? Čili to je první otázka.
Druhá otázka. Jak se změnil váš život? Jste skutečně svatí? Víte, že jste svatí? Víte, že jste křesťané, ať uděláte cokoliv? Že Pána Boha nepřekvapíte? Někdy máme pocit, když uděláme něco špatně, jaký hřích ve svém životě, jsme Pána Boha strašně překvapili. To není pravda, on to věděl. Už od věčnosti. To, co uděláte zítra, to, co uděláte za týden, to, co uděláte za 20 let. Všechno ví. Nic není nové. A přesto vám odpustil, přesto mě odpustil. A to nepřekvapí. On si říká, jak to mohl zase udělat? Já to nechápu, jak to mohl zase udělat. Tak to není. Je to tak, že když se nechováte správně, tak máte pocit, že nemůžete jít za Pánem Bohem. Protože jste si to nezasloužili. A možná je otázka dneska, co je teda jedna věc, kterou bych měl změnit ve svém životě, kterou bych měl udělat jinak? Máte nějakou takovou věc? Co konkrétního pro to musíte udělat dneska? Znamená to říct někomu o pomoc třeba? Myslím si, že pro spoustu lidí je to říct někomu o pomoc. Jestli máte ve svém životě nějakou věc, kterou třeba už půl roku nemůžete změnit, tak je potřeba požádat o pomoc, protože to sami nikdy nezměníte. Není jiná cesta. Albert Einstein definoval šílenství jako dělat znovu a znovu stejnou věc a očekávat jiné výsledky. To je šílenství. Když dáte stejnou věc znovu a znovu dokola a očekáváte, že to dopadne jinak, tak jste šílení. Spousta křesťanů takhle přistupuje ke svému životu. Dělají znovu dokola pořád a pořád stejnou věc a čekají, že to dopadne jinak. Ale nedopadne. Jestli se nezměnili tuhletu věc ve svém životě doteď, tak je pravděpodobné, že ji nezměníte. A potřebujete pomoc. A poslední otázka. Je ve vašem životě něco plus Ježíš? Jsou nějaké věci, nebo Ježíš plus něco? Nějaké věci, které jsou pro vás důležité, nebo možná důležitější než on? Jsou to známí řečníci a zajímavé myšlenky a nové postřehy a ne poslušnost jeho? Svoboda a možnost dělat si, co chci a to, že mi do toho nikdo nemůže mluvit přece. Duchovní dary a projevy, tak jako v Korintu, že to je to prostě nejdůležitější. To, že, anebo možná pro mnohé z nás, to, že zvládáme svůj život. A že Pána Boha vlastně nepotřebujeme. A že je to takové hezké, že něčemu můžeme věřit. A že jednou půjdeme do nebe, ale Pána Boha v podstatě nepotřebujeme v životě. Čili všechno je zadarmo. Všechno, co jsme dostali. Nic tady z tohohle nebude dávat smysl, pokud to nepochopíme, tu hlavní myšlenku. Že vím, že na Pána Boha na jednu stranu nemůžu udělat dojem. Jako já nemůžu. Není nic, co bych mohl udělat, čím kdyby on by řekl, wow, to jsem nečekal z tebe. Jako. Na druhou stranu není nic, čím by ho zklamal. Co by ho překvapilo, kdyby on řekl, jak se to mohlo stát, jako... To jsem fakt nečekal. Není nic. Že všechno, co mám, jsem dostal zadarmo. A přesto Pán Bůh se rozhodl pro mě zemřít. On ví, jak to dopadne. On ví, jaký jsem. On ví, kdo jsem. A přesto se rozhodl za mě zemřít. A já vím, že já jsem tomu dlouhé léta nerozuměl tady tomuhle. A já jsem přesvědčen, že spousta lidí v církvi tomu nerozumí. Že to sice jako, ano, jsme spasení milostí a všechny tyhle ty věci máme naučené naspamět mnozí z nás, ale rozumíme tomu. Že jsem skutečně spoustu let věřil tomu, že záleží, že jsem schopný udělat dojem na Pána Boha tím, jak se chovám. A vím, že to v mém životě působilo neustále to, že jsem byl nervózní, neustále nervozitu, výčitky, pocity viny z toho, co jako dělám a že jsem si to nezasloužil. To, že možná často je jediný způsob, jak vědět, nebo jak si potvrdit sám pro sebe, že jsem se Pánu Bohu zalíbil dostatečně, je, že jsem se zalíbil ostatním lidem. A proto strašně mi záleželo na tom, co si o mě ostatní řeknou. Ale pokud pochopíme tohle, tak je obrovská svoboda. Protože nikdo z lidí mě nebude soudit. Vy mě nebudete soudit. Pán Bůh mě soudil. Nebo bude soudit a už mě soudil. A už mě odsoudil. On řekl vinný. To je jednoduché. To vím, že v případě hodně. A pak mi dal milost. A jestli tohle vím, tak to je fantastická věc. To mění můj život.
Jestli jsem tohle dostal zadarmo, tak to je super. A když bychom byli potom lidé, v jejich životech se tahle ta svatost, to, že Pán Bůh o nás řekl, že jsme svatí, projevovala. Že naše životy budou jiné. Že budeme tak vypadat. Pane Ježíši, díky za ty věci, které jsi pro nás udělal. Za to, že jsou zadarmo, pane. Že jsme si to nemohli ničím zasloužit a nic pro to udělat. A je to pro nás těžké, je to pro mě těžké, pane, takhle žít, že všechno, co mám, jsem dostal, ale je to tak. A vím, že bez tebe nic nejsem, bez tebe nic nemůžu, bez tebe nemám, co bych nabídnul, pane. Nauč nás s tímhle žít svoje životy, pane. Nauč nás s tímhle jít dopředu, pane, že tohle víme. Prosím, proměňuj naše životy, ta tvoje svatost se stane skutečností v našich životech. Amen.